neprošel ani rok a král se znovu oženil. Jeho nová choť byla sice moc krásná, ale také hrdá a pyšná a nesnesla, aby byl ještě někdo jiný krásnější než ona. Měla také čarovné zrcadlo, kterého se každý den ptala. Zrcadlo, řekni mi, kdo je na světě nejkrásnější? A zrcadlo vždy odpovědělo. Ty jsi nejkrásnější ze všech králové. Sněhurka ale tak rostla do krásy a byla líbezná jako jasný den. Až jednoho dne zrcadlo odpovědělo královně. Ty jsi krasavice, v zemi zdejší, ale Sněhurka je ještě 1000krát krásnější. Královna se velice urazila a od těch dob začala Sněhurku hluboce nenávidět. Rozkázala jednomu ze svých lovčích, aby Sněhurku zavedl do lesa a tam ji zabil. Myslivec měl ale dobré srdce a nechal Sněhurku jít. Královně řekl, že je princezna mrtvá. Smutná Sněhurka zatím bloudila po lese. Konečně Sněhurka dorazila k malému domečku, vešla dovnitř, aby si odpočinula. Uprostřed stával jí stoleček a na něm 7 pohárků. Protože měla Sněhurka žízeň, kalila z každého z nich. No a protože byla velmi unavená, uložila se do jedné z postýlek a brzy usnula. Po chvíli se vrátili domů majitelé domku. 7 malých mužíčků, 7 trpaslíků, po celodenní práci v dole. Objevili spící Sněhurku a moc se jim líbila. Královna věřila, že je Sněhurka mrtvá a proto se zeptalo zase svého kouzelného zrcadla. Zrcadlo, řekni mi, kdo je na světě nejkrásnější? A to jí odpovědělo. Ty jsi krasavice, v zemi zdejší, ale Sněhurka, kurva, je ještě... Stačí. Rozuřená královna přichystala otrávené jablko a vydala se v převlečení k domečku 7 trpaslíků. Sněhurka vyhlížela oknem a řekla jí. Nesmím někoho vpustit do domu. A královna na to nevadí. Vezmi si ode mě aspoň tohleto jablíčko. Sněhurka ho vzala a s chutí se zakousla. A v tu chvíli padla k zemi mrtvá. Když přišli trpaslíci domů, Sněhurku se jim vzkřísit nepodařilo. Tak tedy pro ně udělali skleněnou rakev a uložili dovnitř. Odnesli rakev na skleněnou horu a tam jí 3 dny oplakávali. 1, 2, 3. Konec. Tak se náhodou stalo, že tehdy jel kolem královský princ. Princ prosil, dovolte mi tu dívku odnést domů. Trpaslíkům se královského prince želelo a tak mu to dovolili. Když sloužící odnášeli rakev s mrtvou Sněhurkou, jeden z nich zakopl a málem mu smutné břemeno upadlo na zem. Otrávené jablko vyklouzlo Sněhurce z úst. Sněhurka vstala, to já nechápu tohleto fakt, a otevřela oči. Královský princ a vyprávěli, jak se to všechno stalo. Princezně se princ moc líbil. A tak souhlasila se vším, hlavně, že s ním odjede k jeho královským rodičům. Tam se Sněhurce moc líbilo. Princ slíbil, že jí postaví zámek s nádhernými komnatami, překrásnými zahradami a uprostřed vodotrsk. Princ pozval na svatbu i zlou Sněhurčinu macechu. Když vstoupila do sálu, uviděla Sněhurku a vrazila jí pár.
pár překrásných růží. Královna se tak rozuřila, že své hnusné pařáty zadala do rozkroku a mačkala a tak strašně mačkala, až se jí nechty zarejvaly.